Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, jsme velmi rádi, že jste si na nás udělali čas, konec konců jako každé pondělí, středu i pátek od 19 hodin, ať už z živého vysílání, z premiéry, anebo ze záznamu, to nevadí. Každopádně, pokud si naše pořady budete stahovat, poslouchat a nebo je třeba sdílet dál, budeme velmi, velmi rádi. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeju vám příjemný večer a další poslech po dobu dalších dvou a nejenom těchto dvou hodin. Vítám vás ve druhém díle letního cyklu pořadů seriálu na Svobodném vysílači s názvem Pravda o vodě, ve kterém pokrýváme základní rozsah informací, které bychom měli znát kolem vody, abychom se v této složité problematice zorientovali v záplavě často protichůdných zpráv, které se na nás sypou a valí v mediální smršti. Pokud bychom měli stručně zrekapitulovat, čemu jsme se věnovali během prvního dílu, tak v něm jsme se vyjasnili základní skutečnost a to tu, že voda patří státu a že voda samotná nebyla zprivatizovaná. Voda je stále naše, voda nám patří, ale co je zprivatizovaného, jsou zisky z vody, které odtékají na účty zahraničních koncernů. Takže z přírodního bohatství vody, kterou my jako stát lidé vlastníme, profituje cizí zahraniční koncern. Vydělává tedy na komoditě, kterou my všichni vlastníme a je pro nás výsostně důležitou. Podívali jsme se také v prvním díle na řetězec, jak se vlastně voda dostává do našich kohoutků, do naší domácnosti, co je to vlastně vodárna a že městské vodárny vlastní potrubí, které za naše peníze udržuje, vlastní čističky, které za naše peníze udržujeme, ale ten koncový zisk, který bychom měli vracet zpět našemu státu, který investuje obrovské desítky milionů na údržbu vodní infrastruktury, to znamená potrubí a také čističek, tak přesně ty peníze nejdou zpět na tuto údržbu, ale inkasuje zahraniční koncerny, které si tyto naše peníze stahují na své bankovní účty a nám nevracejí ani korunu, když samozřejmě odhlédneme od nějakých pronájmů, které ani z desetiny zdaleka nevykryjí náklady na údržbu potrubí a čističek městských vodáren v České republice. Toto jsme si zhruba vysvětlili v prvním díle a dnes budeme pokračovat v rozkrývání, jak jsme se vlastně tohoto stavu, aktuálního stavu dopracovali a jaké jsou cesty ven. Protože my nechceme pouze konstatovat, jak je to všechno špatně, ale nabízet hlavně východiska a řešení, jak z toho ven. Protože cesty ven jsou, cesty ven existují a po 17 letech bojů se nadačnímu fondu Pravda o vodě podařil jeden obrovský průlom, který bude představovat a předznamenávat precedens pro další rozsudky nižších soudních instancí, ale k tomu všemu samozřejmě dojdeme postupně. Já už tu tedy vítám makroekonoma inženýra Radka Novotného, zakladatele nadačního fondu Pravda o vodě. Radku, vítejte po druhé u nás. Dobrý večer a taky vítejte všichni, kdo se o tu vodu začínáte čím dál tím víc zajímat. Já myslím, že léto k tomu přímo vybízí, protože často býváme zasypáváni zprávy o tom, jaké je sucho a jak je potřeba hledat a nacházet a hlavně udržovat vodní zdroje. A možná ještě než se začneme věnovat stěžejním událostem, které jsou zásadní pro pochopení současného stavu, ve kterém se nacházíme. Mám tu takovou aktualitku, ono těch zpráv, nových zpráv, aktualit proudí dnes a denně spousty, ale speciálně na tohle bych se rád zeptal, co si o tom vy konkrétně myslíte. Totiž komunisté chtějí dát do ústavy ochranu vody a vodních zdrojů. Svůj požadavek si pojistili u premiéra Andreje Babiše ANO na schůzce konané v úterý 16. července 2019. Podobné návrhy přicházejí od dalších dvou politických stran, lidovců a hnutí STAN. S tímto návrhem ale v mezirezortním řízení vyslovilo nesouhlas 14 ministerstev a institucí. 14 ministerstev a institucí s tímto nesouhlasí. To je také zajímavé. Mimochodem Piráti v souvislosti s případnou změnou ústavy varují před znárodňováním vodních zdrojů. Takže Piráti asi chtějí pravděpodobně soukromé vodní zdroje, když jim vadí vodní zdroje ve vlastnictví státu, tak asi baží potom, aby vodní zdroje patřily různým veolím a podobně. Ono je stejně zajímavé, jak některé politické strany začnou ideologicky vřeštět u čehokoliv, o čem se prohlásí, že by to měl vlastnit stát, tak už to v nich vyvolá takovou kopřivku, celý se osypou a začnou hystericky vřeštět a ječet. To ne, jen to slovo stát jim stačí, aby skoro omdlévali hrůzou, že by něco měl vlastnit stát, i když je to tak strategická surovina, jakou je právě voda. Myslíte tedy, že by měla být ochrana vodních zdrojů ukotvená v ústavě České republiky, nebo to je jenom líbivý, řekněme, marketingový tah politické strany KSČM, když se o tom tak mluví, tak zrovna to, jak si požadují?
No, vy jste v tom, co jste řekl, jste vystihl úplně dokonale v podstatě všechno, co je obsahem toho, co se teďka kolem vody a nějakých základních informací o úpravě ústavy děje. A je tam úplně vše z toho, co jste řekl. Prosím vás, Nadační fond Pravda o vodě inicioval návrh, aby došlo k nápravě ve vodárenství, a mezi tím je jeden z hlavních požadavků garance práva lidí na vodu v ústavě v roce 2016 v rámci takzvané charty Voda 300, kde jsme politiky všechny napříč politickými stranami informovali, dali jsme jim dokumenty, důkazy, rozsudky o tom, co se děje ve vodárenství, kdo to páchá, kdo je za to odpovědný, co se děje v zahraničí, co se děje v Českých republikách a jak to v zahraničí napravují. Součástí toho bylo 10-bodový návrh, co všechno je třeba udělat. To je daleko širší než jenom ta ústava, ta jenom jedno, to je jeden z kroků. Jo? To je jeden z kroků, který je zásadní, ale není dostatečný. Kde je mimo jiné řečeno, že musí být státní vodárenská koncepce, ale Izrael, stanovení, že voda je prostě právo na to, zachování zásady voda není zboží. Zájmy občanů jsou nadřazeny zájmy soukromých subjektů, neziskový charakter v provozování, garantování, že to bude veřejná služba a tak dále. Je tam 10 těch bodů, včetně prošetření toho, těch protiprávních instalací těch koncernů mezi lidi a vodu. Jo? A toto jsme předali všem, každému politikovi osobně. To znamená, všichni to dostali, pak jsme to odeslali politickým stranám, hnutím a požádali jsme je o pomoc a požádali jsme je o to, ať se tím začnou zabývat. Současně jsme začali tvořit od roku 2016, my ho tvoříme déle, ale od roku 2016 se na tom hodně podílí Nadační fond. Postupně narůstá ten tlak veřejnosti a politici, kteří jsou víceméně na té spodní úrovni, začali chápat, o co se jedná, začali se probouzet a narovinu i v té poslanecké sněmovně jsou rozumní politici. Problém je tam, že tam je také určité množství trojských koní a kolaborantů, kteří vlastně za ten stav těch 20 let jsou odpovědní a těm se tenhle ten systém, že se o tom mluví, že se to řeší, hrozně nelíbí. Současně jsme udělali hned potom, co jsme jim předali informace, tak po asi půl roku potom jsme jim předali další materiál, který byl už jako kdyby požadavek na reakci, aby jasně lidi věděli, že tito politici chcou vodu v rukou lidí, tuto lidi a státu, tito to chcou v rukou koncernu. A podali jsme takovou zásadní otázku každému osobně. Řekněte nám, kdo má mít v rukou vodu, trubky, hospodaření s vodou, peněžní toky a zisky z vody. Zajímá nás váš osobní názor. Sdělte ho občanům písemně, my ho tady zveřejníme. To je stránka pravdaovodě.cz/koho volit. A tam je zajímavé, že napříč politickým spektrem byli lidi, kteří odpověděli státu, pak byli lidi, kteří odpověděli, pár lidí odpovědělo, že to je problematika, široká problematika, bla, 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 to znamená neřekli nic a pak hodně politiků neřeklo vůbec nic. A my jsme na to reagovali systémem, když neodpoví, je to taky odpověď, ten člověk nic nebude dělat, nic nebude měnit, prostě bude to stále v rukou koncernu. To vyvolalo hysterickou reakci od některých politiků, kteří na nás začali útočit, jako co si to dovolujeme, že se na něco takového ptáme a co nám potom a podobně. Když se občan na něco ano. ptá, to je hrůza. No. A my jsme to jsme taky zdokumentovali, my to nehodnotíme, jo? To je každého je právo odpovědět, neodpovědět nebo odpovědět, co si myslí. Reagovali jsme na to u těch dvou nejhrubších útoků a to najdete na těch stránkách, tam jako je dobré to projít. A současně jsme tyto politiky všechny požádali, aby podepsali petici, ve které je mimo jiná ta garance toho práva lidí na vodu. Prosím vás, podepsali to všichni poslanci za Piráty. Takže na rovinu, nevím, jestli to náhodou, a to opravdu bych byl opatrný v tom, že by Piráti nějak vystupovali proti tomu, aby byla voda garantovaná v rukou státu, nebo garantovaná právo lidí na vodu garantované v rukou státu. Úplně tomu nevěřím, že to není překrouceno médií tak, aby to prezentovali právě tou formou lidí, jako jste před chvilkou řekl vy, protože tam jsou tam niance, které samozřejmě v té ústavě je velmi těžko to do té ústavy správně napasovat.
Ale jde to. Důkazem je například Slovinsko, které už to v ústavě má. Jo? Takže to jde, ale není to tak, že si sedne právník, který dělá obchodní právo a za 2 hodiny to má napsané. Tohle je vývoj, který se bude dít tady třeba 3 roky nebo 2 roky, až se utřepe to řešení takové, které je správné. A závěr toho, prosím vás, já jsem dneska zveřejňoval na blogu Nadačního fondu k tomu článek, aniž jsem věděl, že se o tom budeme spolu bavit. Návrh komunistů pokrývá částečně tu logiku, co by přibližně mělo být v té ústavě uvedeno. Podle mě není úplně šťastný, ale je to cesta, která vede k tomu konečnému řešení, musí se to doladit. Návrh KDU, který je o 5 změnách 5 slov, je prosím vás něco, co neřeší tu problematiku vůbec. Jo? To je prostě, to si myslím, že je prostě čistě politický krok udělaný na to, aby jsme řekli, my jsme navrhli něco podobného. Můj názor na KDU v tom, na tento návrh KDU je jasný. Takže KDU a návrh stanu, celkem jako v rukou božích. Jo. Ano. A návrh stanu, ten si myslím, že z těch 10 bodů, které my požadujeme, je zatím asi nejlépe obsahový, protože ten obsahuje i některé věci, které tam máme my, ale ze 10 obsahuje 3. A upozorňuji na jednu věc. Pokud vyřešíme jenom jeden bod z těch 10, tak nevyřešíme nic. Tak to bude stejný systém, jako před asi 3 lety se politici pod heslem vrátíme vodu do rukou českých, a to jsou stejní politici, kteří to privatizovali do rukou zahraničních koncernů, tak zneužili to heslo a začali pod tímto heslem jako kdyby přelakovávat provozní modely na servisní modely. To znamená, koncerny z té první linie stáhly do pozadí, dopředu dali jak kdyby městské vodárny, ale peněžní toky a všechno ostatní drží dál v rukou koncerny. Ale PR-ově to velmi dobře působí, protože novináři to nepochopili a novináři píšou, dostali jsme vodu do rukou českých, zastupitelé si myslí, máme to v rukou a podobně. To, že nekontrolují peněžní toky a že zisky tečou dál do zahraničí, to oni už prostě nedohlídnou, protože se nikdo nebyl pořádně podívat do těch dokumentů, je to schválně udělané tak rafinovaně, že se v tom musíte zorientovat dlouho a musíte to mít jako možnost nastudovat. A v okamžiku, kdy vy tam přijdete jednou a musíte podepsat, že pod 10 milionovou pokutou o tom s nikým nebudete diskutovat, tak z nějakých 3,5 tisíce zastupitelů tam přišlo asi 14 se na to podívat. Jo? A jenom jednou, protože jim podruhé řekli, že by je zneužili, kdyby se na to podívali, že už by byli zvýhodněni oproti těm ostatním. Jo? Takže velký pozor je třeba dávat u tady těchto věcí, protože si myslím, že se spouští veřejné mínění, které se myslím, že Nadační fond tady tvoří už dostatečně silné, že lidé to začínají chápat, že příroda nám pomáhá. Ano, jede to správným směrem, ale ústava je nezbytná, úprava ústavy je nezbytná, je to důležitý krok, ale je to jeden z 10 důležitých kroků. Pokud neuděláme všech 10, tak to nebude zrealizované. Bude to jenom přelakovaný nějaký systém, kde to ve skutečnosti dál v rukou budou držet zahraniční firmy. Tohle bych fakt lidem nekrátil, protože obsah je důležitý v tom, že to, co budeme řešit dál, je teď už tady jako nějaký náznak řešení a je třeba si upozornit rovnou na to, že oni se z nás zase pokusí to ohnout a vlastně teďka ty politické strany se na tom budou snažit dělat politické body. Ale hlavně ve vedení těch politických stran jsou trojské koně, které to budou chtít jako kdyby nějak poozýbat tak, aby to vlastně bylo bez zube. Jo? A to lidi musí hlídat, nemusí být právníci, ale musí to začít hlídat, protože pokud to bude pod veřejným dohledem a bude se o tom psát, bude se o tom mluvit, tak se velmi rychle dá domluvit, ano, KDU navrhlo něco, co je prostě jenom dejme to do rukou Bohu, jo? Což znamená, změníme 5 slov v ústavě a už je to všechno vyřešeno. Takže v rámci těch Pirátů to je zajímavé. Já si ještě podívám znovu na Novinky, tuším, že to psali, že Piráti s tímto návrhem. Já bych váma, tak se podívám na stránky Pirátů, podívejte se i na koho volit. Oni to fakt podepsali jako jediní, to podepsali všichni. A vím, že tam je averze KDU, a ne KDU, že tam jako byla, že ten člověk, který to psal, nebo který to vy,
bych řekl jako první, takže má averzi na Piráty. Jo? Z druhé strany pochybuju, že by absolutně šli proti logice, kterou podepsali. Jo? To je jenom prostě upozornění, jo? Že víte, jak je to. Vy něco řeknu a vy ne, ale vy něco řeknete a ostatní to překroutí, jo? Že to bylo myšleno jinak. Jo? Opatrně. Ano, chápu. Takže v rámci těch vodáren si musíme také uvědomit, že v pozici tedy vodáren to jsou převodníky, vodárny, městské vodárny jsou převodníky pro zahraniční koncerny. Tam jsou právě dosazení ti lidé, kteří vystupují s pověřením tedy sice zastupitelstev měst, ale ve prospěch těch koncernů zahraničních. To znamená, že jsou jaksi odsunuty ty koncerny na druhou linii, na první linii jsou městské vodárny. No, k tomu se samozřejmě dostaneme, protože to je důležité v rámci aktuálního stavu, kterého se dopracujeme v rámci tohoto dílu, abychom měli informační jaksi portfolio ohledně informací, ohledně zpráv, co se vlastně konkrétně děje. Abychom vůbec pochopili základ aktuálního stavu. Musíme se na skok tedy vrátit a to se dostáváme k tomu, čím jsme měli původně začít v tomto díle. To byla jako jakási aktualitka o současné politické situaci. Ale musíme se na skok vrátit do roku 1993. Uděláme si takové drobné zastávky v historii a období poté. Tehdy totiž byly položené samotné základy současného stavu a to tak, že došlo k převodu státních vodáren do rukou měst. To sice nezní vůbec tragicky, protože co jsou města? Města jsou zase stát na komunální úrovni. Ovšem, když na to pohlížíme ze současné perspektivy, myslíte, že už tohle představovalo záměr rozdrolit vodárny mimo centrální správu, mimo centrální řízení státu proto, aby ta jednotlivá města nikdo pořádně nehlídal, aby vodárny byly rozdrolené, aby fungovaly do jisté míry na autonomní úrovni a nikdo pořádně neviděl, že se na ně pomaloučku začínají soustředit nájezdníci, lobbysté, kteří lobovali jednotlivé starosty a městské radní ve prospěch koncernů. Protože kdyby se to odehrávalo na státní úrovni, tak by si to těch pár řídících manažerů řeklo a nájezdy by byly prakticky nemožné, vyloučené. Nebo za jakým účelem byly státní vodárny převáděny do rukou měst v tom roce 1993? Dívejte, odpověď je prostá. Byl to záměr. Já jsem kdysi seděl s jedním policistou z hospodářské kriminálky, který mi říká, pane Novotný, uvědomte si jednu věc. Na úrovni státu se krade velmi těžce. Nejvíc peněz z veřejných rozpočtů a z veřejných věcí se děje na úrovni veřejné správy, na úrovni měst, obcí. Čím jdete výš, tím je to víc pod dohledem. A já si myslím, že ten člověk měl za prvé z vlastní zkušenost, velmi dobrou, a za druhé pravdu. Mám informace přímo od lidí, kteří v roce 92-93, v době, kdy se začalo na ministerstvu diskutovat o tom, jestli privatizovat vodu, privatizovat povodí, privatizovat státní vodárenské podniky, byly tam dva tábory. Jeden tábor, který byl kolem vedení bývalého státního podniku Severočeských vodovodů a kanalizací. Ti lidé dneska hodně působí v různých vedoucích funkcích koncernů. A část z těchto lidí zase naopak říkala, uvědomte si, že to je špatně. Oni tam dokonce měli na ministerstvu nějakou poradenskou zahraniční firmu, která jim radila, co s tím mají dělat. Zahraniční firma radí státu, co má dělat s vlastní vodou. Nezlobte se na mě, to už rovnou ukazuje, když je tam někdo, kdo je pozval a podobně, ty otázky se okamžitě nabízí. A hlavně, jak, co asi bude nabízet zahraniční firma nebo navrhovat, jo? Tak samozřejmě ta navrhla státní podniky zprivatizovat, ale neprivatizujte to, dejte to městům a obcím, bude to lepší, bude to fungovat v tom, že ty města opravují v tu chvíli cestu, opraví i kanál a podobně. Tyhle ty, vždycky se to zabalí do nějakých pěkných slov, jo? Ale systém byl postavený na tom rozděl a panuj, připravený, předpřipravený pro to, aby to proběhlo. Už tehdy se diskutovalo o tom, že z vodáren, které tvořili komplex, který vlastnil trubky, provozoval trubky, opravoval trubky, investoval, kasíroval peníze, se rozdělí ty vodárny na dvě. Už tehdy upozorňovali někteří lidé písemně, ty dokumenty já mám zdokumentované, mám, ti lidi mi je předali, protože jsou dneska ve věku 80-90 let, tak archivy jejich máme archivované my, protože řekli komu jinému než vám. Protože tady v republice nikomu nevěříme. A tam jsme našli dokumenty, kde písemně upozorňovali na ministerstvu, rozebírali nějaké důvodové zprávy a dokládali, prosím vás, když rozdělíte vodárnu a dáte peněžní toky do rukou soukromníků, tak soukrom a z jedné uděláte dvě, a
a ta jedna má právo vydělávat, tak je to nesmysl, ta jedna bude vydělávat a ta městská to bude všechno financovat. To znamená, už v roce 1993, když se přicházelo s myšlenkou rozdělíme státní podniky na krajské okresní vodárny, byl záměr těch, kteří tahali za nitky, aby se to zprivatizovalo. Jestli o tom někdo není přesvědčený, tak říkám rovnou, že já o tom přesvědčený jsem a myslím, že proto máme dost důkazů, abychom měli to přesvědčení postavené na základě opravdu reálných faktů. Základ rozdělit to na nějakých 50-40 vodáren, kdybychom to brali v principu, že stát si udrží v tom vliv, nebo tak, jak jste to řekl, že ty města si udrží v tom ten vliv, nemusel být katastrofou. Dle mého názoru to bylo zbytečné, mohlo zůstat 12 krajských vodáren akciovými společnostmi, které by držely v rukou kraje a bylo by to funkční, fungovalo by to tak, jak to stejně postupně časem fungovat bude. Tím, že se to rozdělilo na nějakých 50 vodáren, ještě furt nenastala žádná katastrofa. Katastrofa nastala až poté, co se z toho začaly odlupovat části vodáren do rukou soukromých subjektů a rozdělovat neoddělitelné, to znamená studna od prodeje vody. Tak to je důležité k této otázce a my se po roce 1993, respektive 96. roce, kdy tu začala vlastně poprvé působit Veolie, dříve Vivendi, že jo, teď Veolie Waters, tak se podíváme do roku 2000, ale to se podíváme až po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Od mikrofonu a zdraví Vítek a po písničce jedeme dál do počátku nového milénia. Hezký večer. Makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, nás provází dnešním večerem. Od mikrofonu a zdraví Vítek máme po písničce, jedeme dál v našem povídání o vodě a o stavu, do kterého jsme se aktuálně dopracovali. Přesuňme se do roku 2000. Tehdy nejenom, že nastalo nové milénium, ale došlo k události, která předznamenala další vývoj a ve stanovách vodáren byla ukotvená garance zachování vody v rukou veřejné správy. Než se dostaneme k těm podkapitolám, jednotlivým podkapitolám tohoto tématu, tak co tohle vlastně v praxi znamenalo? Byla to reakce státu na dění kolem těch okresních vodáren, kdy najednou zjistil, že v Plzni, v severních Čechách a v Ostravě, severomoravské vodovody, stát i města v podstatě ztratili vliv na buď úplně na zcela na vodárnu, to je příklad severomoravských vodovodů a kanalizací, kdy města prostě rozprodali akcie SMVAKu za hanebných 200, 400, 800 korun. Nikdo nedělal posudky, nikoho nezajímalo, že to má hodnotu 3,5 tisíce minimálně v majoritním balíku, daleko více. A prostě rozprodali města, objížděli se starostové, kupovali se akcie, kupovali se bez toho, že by stát měl možnost cokoliv zastavit. A v tu chvíli bylo ještě na ministerstvu zemědělství a na Fondu národního majetku složení lidí, kteří jako chápali, že voda je strategická surovina a když o to přijdeme jednou, tak to budeme velmi draho nebo velmi těžce kupovat, případně se bude muset jít přes soudy. A přišla myšlenka, že pokud ty vodárny budou chtít někdy po státu peníze na investice, na infrastruktury, tak má stát právo zaprvé mít v těch vodárnách záklopku, to znamená takzvanou zlatou akcii, která má právo veta a současně je oprávněn prosadit do toho, že ty města si odsouhlasí, že ve stanovách bude řečeno, že akcie těch vodáren jsou převoditelné pouze mezi městy a obcemi. To znamená, v podstatě neexistovala možnost, pokud se toto přijalo, že by tu vodárnu ovládl soukromý subjekt a že by ji vytuneloval. To znamená, byla to myšlenka státu zabránit tomu, aby voda, správa vody, zisky z vody přešly do jakýchkoliv soukromých rukou a byla to reakce na to, že už se ukázovalo, že rozděl a panuj začíná se rozjíždět do nějakého systému, kdy už část akcí ovládly severočeských vodovodů a kanalizací koncerny, část ovládly ostravských vodáren a kanalizací. Provozní společnost Vodárenská Plzeň v tu dobu bez zájmu města najednou došlo k navýšení zájmu základního kapitálu a celou ji ovládla. V tu dobu si myslím, že dokonce Vivendi Water, tak jak jste říkal. Jo?
No, k tomu se právě teď dostáváme, abychom si rozčlenili to, co jste vlastně načrtl teď a čím jste přeznamenal další vývoj. Protože další věc, kterou tu máme, je nepřevoditelnost akcí městských vodáren. Když tohle prohlásíme, tak je jasné, že akcie městských vodáren nemohou být převoditelné nebo převoditelné na jiný subjekt. Nemělo by tohle být jaksi automatické? Tak pokud chci jako stát zachovat vliv na vodu a na to, co se děje v těch vodárnách, tak v podstatě nemám jinou možnost než touhletou cestou. Protože v okamžiku, kdy to deleguju z rukou státu do rukou měst a obcí, tak v podstatě toto je taková, řekl bych, legislativně korektní, žádné zestátňování, žádné znárodňování, je to prostě logická obrana toho, že chci zachovat přirozený monopol, který je strategickou surovinou pro stát, pro města, pro občany a chci to chránit a mít autonomní rozhodování o tom, co se tam bude dít, ve veřejné sféře, bez jakýchkoliv vlivů soukromých subjektů a jejich priorit a jejich práv a podobných jako věcí, které se tam okamžitě objeví v okamžiku, kdy tam do toho vstoupí jakýkoliv soukromník, tak prostě mi nezbývá nic jiného, než zastřešit vlastně garanci toho vlastnictví a v tu chvíli, kdy to vlastní veřejný sektor, tak je jasné, že tam budou jenom zájmy a priority soukromého sektoru, teda veřejného sektoru, bez jakýchkoliv vlivů soukromého sektoru. A to je asi nejkorektnější z pohledu legislativy i z pohledu zachování vlivu státu na vodu. A v rámci té korektní úpravy ústavy a řekněme autonomního procesu řešení mechanismu ochrany toho státu, jak jste zmínil, bychom ještě měli zmínit, že stát drží, jak jste zmínil, takzvanou zlatou akcii ve vodárnách a tím pádem má právo veta. To je zase jakoby další prvek ochrany toho státu před vlivem těch zahraničních koncernů. Jak je možné s tímto právem veta naložit, nebo využil už stát někdy v minulosti tohoto práva? Prosím vás, právo veta stát, zlatou akci a právo veta stát měl v těch vodárnách do konce roku 2005. V roce 2005, přestože předtím bylo vládou stanoveno, že za tyhle ty akcie budou zrušeny až v roce 2010, je stát zrušil a v podstatě převedl na nějakého jednoho z těch velkých akcionářů a ztratil jakýkoliv vliv na to, co se v těch vodárnách děje, bez toho, že by vytvořil jakoukoliv jinou funkční záklopku, aby to právo veta měl. Pro mě je to absolutně nepochopitelné, protože já jsem od roku 2002 upozorňoval stát na to, že probíhá greenmailový nájezd na městské vodárny soukromých firem, které skupují protiprávně ty akcie bez ohledu na to, že tam je omezení stanov a že se chystají ty vodárny vykuchat. To znamená, stát o tom věděl. Věděli o tom ministerstva, věděli o tom politické strany a v té době, kdy to bylo nejaktuálnější, kdy to běželo po celé republice v rámci nějakých projektů Čechu a projektu Morava, kdy jel takový kobercový nálet na ty města a obce, kde se k tomu dostaneme, slibovali prostě, my vám sneseme prostě modré z nebe a budete mít všechno a všechno budete mít v rukou a prostě lidé si budou žít jako v ráji. A šlo jim samozřejmě o to ovládnout ty peníze z vody a monopol vody. Tak v tu chvíli ten stát jak kdyby strčil hlavu do písku jak pštros a prostě vykašlal se na lidi. A když se mě dneska někdo ptá, kdo je za to odpovědný, a už jsme to debatovali v různých, ať už na Reportérech ČT nebo na různých investigativních pořadech, tak říkám jednoznačně ODS a ČSSD, jako plus trochu KDU, které když tam bylo ve vládě, tak samozřejmě mohlo začít říkat ne, tak jak to říká dneska, jo, ale jednoznačně tyto dvě strany v té době, kdy měli právo veta, nakonec vytáhli meč, položili ho soupeřovi k nohám a řekli, dělejte si, co chcete, to je šílené. Tak a právě posouváme se dále v tom našem pořadu a vývoji v oblasti vodáren. Dostáváme se k další etapě příběhu vodárnách, a to přímo už k nájezdu koncernů přes najaté prostředníky na městské vodárny. Tady se uskutečňovala šňůra valných hromad, které pozdější soudy označovaly za, cituji, velmi nemravné. A od této chvíle jsme postupně přecházeli do rukou zájmových skupin, které skrytě pracovaly pro zahraniční koncerny. Jedná se o model, který funguje na vysokém stupni systémové korupce, ve kterém zástupci koncernů obsadili pozice, ze kterých vytvářeli ta pravidla ve prospěch zahraničních koncernů, a veřejné finanční zdroje, které by měly proudit zpět do vodáren, začaly otékat na účty těchto zahraničních koncernů. A to je vlastně stav, který
datujeme až do dnes. Musíme to neustále opakovat. Takže jak vypadaly tyto nájezdy koncernů přes své prostředníky na městské vodárny i s poukazem na valné hromady označované jako velmi nemravné, kdybychom si to měli uvést na příkladech třeba Kladna, Mělník nebo Zlína, případně na falešném odkupu akcí od České spořitelny? Tak podívejte, logika byla jasná. Města vlastnili města akcie, 3-4 velké města vždycky měly majoritu v té vodárně, měly obsazené pozice v orgánech té městské vodárny a v podstatě bylo jasné, že díky stanovám nikdo jiný ty vodárny koupit nemůže, už vůbec je nemůže rozdělit a vyvést nějaký provozní část, to, co jsme si vysvětovali v prvním díle, do rukou soukromých firem, koncernů nebo jakýchkoliv městských, nebo jakýchkoliv jiných soukromých. A v tu chvíli, kdy toto bylo takhle garantováno, tak se objevila Česká spořitelna pro města obce důvěryhodný partner s velmi dobrým jménem, která prostě rozjela systém pod svým jménem k nabídky městům, chceme koupit vaše akcie městských vodáren, ty vodárny budeme potom úvěrovat, budeme je konsolidovat, připravíme do nich vstup strategických partnerů nebo investorů, prodejte nám ty akcie. Ti zastupitelé, kteří v tu chvíli dostali tuto nabídku, tak na rovinu vůbec netušili, že Česká spořitelná to sice dělá svým jménem, ale dělá to na účet koncernu nebo nějaké soukromé firmy, která funguje jako překupník. A ona to samozřejmě, ta Česká spořitelná, neřekla. Ona řekla, my jsme obchodník, je to naše obchodní strategie, prostě my to považujeme za korektní, že vám tímhletím vlastně pomůžeme. Máme tady takové partnery, kteří se tomu dlouhodobě věnují. Pak jste zjistili, že ti partneři jsou firmy, které nemají zaměstnance, s vodárenstvím nemají žádnou zkušenost, mají záporné vlastní jmění. V podstatě zjistíte, že jsou tam 3 lidé, kteří se opakují ve 20 firmách, což rozklíčoval potom ten soud právě v té žalobě, kde označil ten postup celý za nemravný a jako opravdu nechutný. A tenhle kobercový nájezd proběhl v rámci takzvaného projektu Morava na Moravě a projektu Čechy v Čechách. Na všechny městské vodárny prakticky, skoro všechny. A ti zastupitelé se s tím měli nějakou formou vyrovnat. A teď záleželo hodně na tom, jak se zachová vedení té městské vodárny. Byli vedení té městské vodárny, v nich seděli lidé, ti zastupitelé, ti starostové, kteří buď řekli, prosím vás, prodávat půdu a vodu je nesmysl, to by můj děda nikdy neudělal, prostě jděte do háje, nic prodávat nebudem. A nebo se objevil nějaký, který říká, víte, my tady ty strategické investory potřebujeme, musíme, nebo tak si aspoň udělejme nabídku, podívejme se, co oni nabízí, konec konců budeme mít příjem do rozpočtu. No a pak se objevili úplní kolaboranti a ti jako říkali, prodejme to, my s tím stejně nic nemáme, teď je to jedno, jestli máme tam 30% nebo 40%, prodali jsme Českou spořitelnu, prodali jsme plynárny, prodali jsme všechno, co jsme dostali, prodejme i toto, nemusíme se o to starat. Jo? Takže tam byly 3 takové úrovně kvality rozhodování těch starostů. A pozor, toto je asi nejzrelomovější moment. Ty koncerny mohli navrhovat, co chtějí, ale dokud nenašli osoby, které byly uvnitř té vodárny a současně na vrcholných pozicích v těch městech, těch 3-4 největších, které byly ochotny se zaprodat a prostě začít přesvědčovat ty starosty, kteří tomu vůbec, ty zastupitelé na těch obcích, ti tomu nerozuměli, ti prostě ani neseděli, neseděli v těch vodárnách, neměli ty informace. A v okamžiku, kdy tito lidé, ti jejich vlastní lidé začali do nich hustit, že přichází někdo, kdo za ně všechno vyřeší, za ně bude investovat, zajistí dotace, zajistí cenu vody, růst ceny vody dalších 30 let o inflaci, no prostě co si můžete přát více, máte nějaký lepší argument, máte něco lepšího, co byste nemáte, tak pojďte s náma pro to hlasovat. Pak se tam objevily jiné argumenty, typu jestli pro to nebudeš hlasovat, nebudeš na kandidátce, nebo jestli chceš do divadla peníze a tady řídíš divadlo od města, tak prostě budeš hlasovat, i když se ti to nelíbí. Jo? Tam se objevily opravdu neskutečné praktiky. A bavíme se teďka třeba konkrétně o Kladnu Mělníku, kde starostka Mělníka se kdysi proti tomu postavila a následně odešla znechucená z politiky a nastoupil tam jiný politik a už se najednou dělo všechno jinak. A
skončilo to najednou tak, že vlastně ti zastupitelé, ti obecní, ti normální slušní lidé, kteří vlastně by asi nikdy s tím nesouhlasili, kdyby znali pravdu, tak byli podvedeni vlastníma lidma. A v okamžiku, kdy tam zůstali kvalitní lidé v té vodárně a podařilo se postupně těm koncernům rozštěpit tu jednotu těch obcí, protože prostě někdo podepsal smlouvu, prodal a takhle ztratili prostě vliv ty obce najednou, tak první věc, kterou udělali ty náznici, tak okamžitě vyhodili ty kvalitní lidi z té vodárny, z vedení té vodárny a dosadili si tam svoje nohsledy, kteří samozřejmě už jenom za to, že dostali ty brevendy a měli slíbeno určitě výsostné posty potom následně, když se to zrealizuje, tak prostě realizovali zevnitř té vodárny ten proces, o který jste tady popsal. Ono totiž, mimochodem, když na závěr tohoto tématu ještě uvedeme informaci, protože když se podíváme na to, co o sobě Veolie uváděla, tak zase přesně, jak jste říkal, kdo by tehdy odolal v tu dobu, protože je to skutečně jako pohádka. Jenom namátkou, co oni píší. Veolia Water poskytuje městům a obcím kompletní služby spojené s výrobou a distribucí pitné vody a odváděním a čištěním odpadních vod. Velký důraz klade na kvalitu poskytovaných služeb a ochranu životního prostředí. Ve středu zájmu stojí zákazník, jehož specifickým potřebám je vždy věnována plná péče. Nebo další citace. Za celou dobu svého působení nekoupila Veolia Water jedinou akcii vodárenské společnosti. Nikdy se nezajímala o vlastnictví vodárenského majetku měst a obcí, což jí mimo jiné odlišuje od svých konkurentů. A tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Takže když si to tak pročítáme, tak kdo by zase odolal takto lákavým svodům, že? No pozor, to, co jste teďka ocitoval, tak samozřejmě, když vás budu lákat, tak vám samozřejmě budu slibovat. Když ptáčka chytají, krásně mu zpívají. To je prostě pořekadlo, já myslím, že Češi mají tyhle ty pořekadla velmi výstižná. A co se týká toho, co jste teďka citoval, tak to sice zní hezky, ale z druhé strany v okamžiku, kdy se potom podíváte do nabídek Veolie, já nevím, na odkup akcí vodárny Kladno Mělník, tak tam máte přímo v té nabídce uvedeno Veolie vlastní podíl 34% VAKu Zlín, 24% VAKu Přerov a ovládáme VAK Kladno Mělník. To znamená, v okamžiku, kdy se jim hodilo napsat zastupitelům, my nic nekupujeme, my jenom provozujeme, tak napsali tohle a v okamžiku, kdy chtěli přitlačit a říct, vy stejně nic nezmůžete, protože my to máme už dávno v rukou, no tak napsali, jak to ve skutečnosti je, vlastníme, držíme a pokud zůstanete v minoritě, tak to taky nemusí mít žádnou hodnotu, takže radši nám to prodejte, nebo když nám to prodáte, dostanete se do pozice, kdy budete mít příjem a můžete s tím volně nakládat. To už samozřejmě je o rétorice, jo? Jakou potřebovali zvolit, takovou zvolili. Z druhé strany, pokud to vrátíme k tomu prvnímu bodu, prosím vás, neexistovalo, že by legální cestou tu vodárnu mohli ovládnout. To znamená, a oni je ovládali, oni se k tomu přiznali, takže v dané chvíli, že se to celé postavilo na systému, který bez politiků nikdy nemohl nastat, to znamená, ten koncern mohl vykládat, co chtěl, psát, co chtěl, dokud ti politici nekývli, tak prostě neměli šanci. A to je to, co říkám, že už to potom bylo šité tak, že tohle ti politici fungovali jako trojské koně. Oni dohazovali, oni manipulovali, oni ovlivňovali, oni s těmi, buď, nebo dokonce vyhrožovali těm zastupitelům některým v rámci stranické linie a podobně, jo, nebo jim nadávali do komunistů a podobně. Prosím vás, to je systém, který se opakuje dodnes. Dneska si všimněte, vy jste na začátku tohoto rozhovoru začal s tím, že komunisté přišli s tím, že by se voda měla chránit v ústavě. Myslíte, že na Slovensku někdo řešil, jestli to dělá komunista, nebo ano, nebo levičák, nebo pravičák. Prosím vás, ta voda je apolitická. Bez vody tady žádná politická strana do 3 dnů není, takže vraťme se k podstatě věci a přestaňme se nechat manipulovat lidmi, kteří prostě vykládají o těch lidech, kteří chcou něco napravit, že tam je nějaká ideologie. Prostě ta voda je tak zásadní pro stát, že pokud ten stát chce zůstat autonomní a nechce se stát koncernistánem, tak tu vodu musí mít ve rukou a nejenom tu vodu, ale i všechno zásadní, co s tou provozem z té vody a dodávkou té vody souvisí. A v okamžiku, kdy tam hrajou roli jakékoliv soukromé zájmy, tak ten stát autonomní v žádném případě není.
Přesně tak. Nedělejme z vody politikum, soustřeďme se na to podstatné, co voda obnáší, to znamená, je to naše strategická surovina. Já bych jenom podotkl, že to slovo ovládnout, oni dokonce používají v těch dokumentech Veolie. Aniž by si to třeba uvědomovali, a takové to držíme, vlastníme, ovládáme, ovládnout a v různých těch variantách to slovo se tam vyskytuje několikrát. K tomu se vrátíme třeba po písničce. Naším hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Povídáme si o vodě a o vodě budeme pokračovat i po písničce, která uplyne jako voda. Hezký večer. Posloucháte stále Svobodný vysílač, který vám dělá dnešní, doufejme, že příjemnou společnost. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším hostem, hlavním hostem je makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, se kterým si povídáme právě o této strategické surovině. Ale zaujalo mě, než se vydáme do Pardubic, Pokladně, Mělníku a případně i Zlínu, tak mě zaujalo v rámci toho dokumentu Veolie, mě tady zaujalo, kde oni vyloženě píší. Strategie Veolia Water. Poslední dva akviziční projekty, VAK Zlín a VAK Kladno Mělník, nejsou výjimkou, i když postup byl pozměněn z legislativních důvodů. Současná legislativa v podstatě brání realizaci provozního modelu, který je úspěšným jak ve světě, tak u nás. Konec citace. A to nás přivádí na další tématický okruh, který bychom mohli označit za poptávkové šizení, respektive řízení. Tady jsme dospěli do stavu, který se jako přes kopírák promítá i na další městské vodárny. A to, že si zahraniční koncern sám sobě pronajímá z vodárny všechno, co generuje zisk a zavádí takzvaný provozní tunel alias provozní model. Jako příklad uveďme rok 2006 a vodárny a kanalizace Pardubice. Předtím jsme si pověděli o taktice v Kladně a v Zlíně, případně Zlíně tedy, ale hlavně v Kladně Mělníce a tak dále, Česká spořitelna. Ovšem nájezdníci věděli, že by jim tohle už neprošlo, nevyšlo, a tak v Pardubicích upravili tu taktiku nájezdu a místo falešného odkupu akcí od České spořitelny všechno zabalili do takzvaného poptávkového řízení. V čem se lišila tato taktika opravdu jenom telegraficky, protože je to poměrně asi složité, asi to není hlavním předmětem našich rozhovorů, spíše pro dokreslení, tak jak to proběhlo v těch Pardubicích v rámci takzvaného poptávkového řízení? Tak? Prosím vás, po tom, co začal ten systém, který byl postavený na tom, že to protiprávně soukromé subjekty ovládnou a pak rozdělí a vykuchají. A protože jsme se proti tomu postavili rovnou přes soudy a dodnes se ještě v této věci ty soudy dotahují do konce, kde už nám dal zapravdu ústavní soud, nejvyšší soud a vrchní soud, takže už by to mělo jít jako domino. A oni pochopili, že to bude problém, pokud takhle pojedou dál, protože se jim to může rozpadnout v čase i v dalších regionech, tak tu taktiku ti nájezdníci pozměnili. Ti nájezdníci v podstatě furt zůstali v pozici, kdy začali vozit ty zastupitele někde na výjezdní zasedání do Francie a ukazovali jim nějaké čistírny odpadních vod a myslím, že tam probíhalo testování, kdo z těch politiků bude ochotný se nechat namotivovat. To je můj názor, jestli to proběhlo, neproběhlo, to ať řeší někdo jiný, spíš by to měli řešit složky. Tak přišlo najednou to, že títěž lidi, kteří předtím byli v pozicích ve vodárně a v tom velkém městě a rozhodovali, tak řekli, akcie prodávat nebudeme, uděláme poptávkové šízení. Oni tomu říkali řízení a já tomu říkám poptávkové šízení. Je to celkem jasné, oni oslovili za velmi zajímavých podmínek prostě pár subjektů, které působily v České republice a zeptali se, jestli by nechtěli do té vodárny vstoupit a pokud tak by pak, že by bylo zajímavé, kdyby předložili nabídku. Byly předložené nabídky v rámci výběrového šízení a zjistil jste, pokud jste si je přečet, že do vodárny nemá nikdo vstupovat. Že naopak z vodárny se má to lukrativní vyvést na soukromý subjekt a kdo dá nejlepší cenu, ten to dostane. To znamená, bylo to ušito ve stejném systému, jenom to přejmenovali, přelakovali a udělali to technicky trochu jinak, jo? Protože nechtěli už jít do té reality, že budou kupovat akcie, které koupit nemohli. Takže výběrové šízení někdo vyhrál, no a ten byl odprezentován na valné hromadě jako strategický investor, který zařídí opět to samé, co se slibovalo předtím. Tam ta retorika zůstala přibližně stejná nebo trošku se měnila. Případně se slibovalo městům a obcím přednostní investování, aby proto hlasovali různé pozice v komisích,
které nemají právní subjektivitu, tím pádem žádnou odpovědnost, tím pádem ani žádnou jako pravomoc něco zásadního prosadit. No a někteří opět stačilo zlomit pár starostů nebo pár zastupitelů, kteří byli s rozhodujícím podílem hlasovacích práv a na valné hromadě by proběhlo to, že se to odhlasuje. Toto provázelo velmi často neskutečná manipulace se starostama s tím, jaké informace se k starostům dostali. Není to jenom o Pardubicích, to taky běželo Kobercově, vedle v Pardubicích probíhal náchod Pardubice na Hradec Králové, částečně i Mladá Boleslav Trutnov, byl takový Kobercový nájezd, kde byly zřízené Pardubická provozní, Královohradecká provozní, soukromé firmy, opět ty soukromé slupky, které vlastně neměly žádné zkušenosti, žádné vlastníky, žádnou vodárenskou infrastrukturu neprovozovali, prostě byl to jenom překupník, který prostě se tvářil, že je strategický investor a za ním samozřejmě už stál schovaný koncern a buď ti starostové souhlasili, nebo nesouhlasili. A zrovna tento region, o kterém jsem mluvil, je velmi ukázkový příklad, že rozumní politice si vodu ubránili a pak tady máme prospěch pro lidi. A tam, kde se stali ti lidi, kde ti lidi evidentně protiprávně jednali, což máme na to rozsudky, nebo máme na to rozhodnutí Komise pro cenné papíry, že docházelo k manipulacím s údaji, s informacemi, z nevýhodňování akcionářů a tak dále, což je Hradec Králové, tak tam se to prostě dostalo do rukou soukromých subjektů. A proces proběhl vždycky stejně. Nejdřív přišel starosta nebo někdo z té vodárny a řekl, bylo by dobré vědět, jaké ty nabídky jsou. Na tom není nic špatné, že? Starostové řekli, není, tak my uděláme poptávkové řízení. Udělali poptávkové řízení a řekli, tady je vítěz a tomu vítězi to pronajmeme. A už najednou nikoho nezajímalo, že by se taky mělo porovnat, jak to bude, když ta vodárna bude si to provozovat sama s tím, co navrhuje ten soukromník. My jsme to požadovali. A buď se to s rozumnými politiky podařilo v tu chvíli odhalit, že to je vlastně rovnou šité na míru nějakých soukromíků, anebo ti rozumní politici byli zatlačeni prostě mimo pozice, že byli schopni něco ovládnout. Ubránili jsme takhle vak náchod. Díky paní starostce Muckové a Nedvědové, která seděla ve vodárnách, obětovali politickou kariéru, obětovali vlastní osobní život v tu dobu, šli do obrovského rizika, že na ně bude páchano něco podobného jako na mě, to znamená gangsterské praktiky, a sjednotili malé města a obce, začali požadovat jasné důkazy a dostali ty kolaboranty do takové pozice, že se odhalilo, že jsou to prostě lidi ochotní zaprodat i vlastní matky. Prosím vás, bez rozumných politiků by se nám to nikdy nepodařilo. Existují v České republice rozumní politice napříč politickým spektrem. Paní Nedvědová je bývalá členka ODS například. Jo? Ať jako víte, že i v ODS jsou rozumní lidé. A tím, že se to tady podařilo obránit, tak ty vodárny dneska mají oproti Hradci Králové řádově o 10-15 korun levnější cenu vody x let. Čerpají dotace z Evropské unie, všechny peníze z vody, které vygenerují, lidé zaplatí, buď jdou do správy vody, anebo do investic, do oprav, do rozvoje infrastruktury. V případě, kdy to je Hradec Králové, tak polovina peněz v podstatě končí v zahraničí. Dotace VAK přišel o možnost získat dotace. VAK v žádném případě nemá slibovaný inflační růst ceny vodného a stočného. A na rovinu, kdo to tam řešil? Politici ODS. To znamená, v okamžiku, kdy to vezmete z této pozice, tak zjistíte, že vlastně fakt i v těch stranách existují vždy dva různé tábory, lidi slušní a lidi neslušní, a pak dav, který se nechá zmanipulovat. Takže díky paní Muckové, díky paní Nedvědové z náchoda, tak tu věc se tam třeba podařilo vyřešit. A to je právě důvod, proč je třeba za ty vodárny bojovat. A má to smysl. Protože třeba v tom dokumentu Veolie píše například, a to se mi taky hodně líbí, k tomu jsme se mohli teď věnovat. Cíl Veolia Water zůstává stejný. K jeho dosažení Veolia Water rozdělí již ovládnuté smíšené vodárenské společnosti a ponechá si pouze jejich provozní část. Jinými slovy, ponechají si pouze to, co vydělává, a dále pokračují. Akcie infrastrukturní společnosti budou převedeny na veřejný subjekt, jež tímto bude mít možnost získat dotace. Veřejným subjektem může být samosprávná územní jednotka, tedy kraj nebo město.
jinými slovy, infrastrukturní, čili potrubí, tedy to, do čeho je potřeba investovat, vrážet peníze. Takže to si státe převeď na sebe, to my nechceme, to si nech, my chceme jenom tu provozní část, čili to, co vydělává na konci. Oni to tady vyloženě uvádějí, takže to asi není příliš omluva pro ty všechny zástupy politiků, kteří třeba nechali Veolii ovládnout 450 města a obcí v severních Čechách, jak jste zmiňoval, v rámci severočeské vodárny a kanalizace, anebo i další Ostrava a tak dále, protože oni přece museli vědět a museli v těch smlouvách, i když jim to takto vykreslovali na růžovo, jak je to skvělé, jak koncern všechno zařídí, koncern všechno opraví, vy nebudete muset mít žádné náklady, my vám všechno zaplatíme a tak dále, ale v těch smlouvách přece muselo být napsáno, kdo čeho a kolik bude investovat, ne? No právě, že ne. Já to ještě, jako jak fungovali ti politici ve prospěch těch koncernů, se dá říct na dvou příkladech. První příklad vrátím ještě vlastně k té logice Pardubic, o které jsme mluvili před chviličkou, jenom ve zkratce, kde vrcholem celého toho komplotu, a odpovídám vlastně na otázku, jak vlastně ti politici se nechali manipulovat, anebo co byli ochotní někteří ti politici udělat, tam proběhla valná hromada, kde vlastně si už vlastně všichni asi mysleli, že ta vodárna je v pytli a že už to prostě ovládne koncern, kdy zorganizovali valnou hromadu někdy v roce 2006, na které jsem byl přítomen. Jo? A na té valné hromadě ty zastupitelům řekli, že se o tom bude hlasovat. Zastupitelé hlasovali z velké části proti a na valné hromadě prostě to představenstvo té vodárny řeklo v tu chvíli, usnesení nebylo přijato a valná hromada končí, můžete jít. Starostové si v podstatě v tu chvíli velká část z nich odechla, na rovinu já taky, ale já jsem tam chvilku ještě seděl a díval jsem se, co se děje. A najednou to vedení té vodárny zahájilo zase tu valnou hromadu, když už většina těch zastupitelů odešla a řekla, že se poradili ohledně toho, jak to hlasování jasně dopadlo a řekli, že to usnesení bylo přijato, jo. To je neskutečné. A to je prostě na rovinu, to byl podvod neskutečný. A v tu chvíli já jsem tam samozřejmě seděl, zdokumentoval jsem to, mám to celé nahrané a podal jsem okamžitě na to žalobu na obranu toho VAKu. No a ten soud, který proběhl potom, mi dal samozřejmě za pravdu a vyslovil neplatnost usnesení té valné hromady s tím, že prostě neexistuje, aby zahájila se valná hromada po ukončení valné hromady, mělo se hlasování a podobně, jo. Je zajímavé, když se nad tím zamyslíte, jak je možné, že jsem to zažaloval jenom já, jak to, že to nezažalovali další města, obce, další ti starostové, jak to, že se nebránili, oni mají přístup k veřejným zdrojům, já všechno financuju ze svého, ale na rovinu obrana, která trvala 3 roky, té vodárny stála nějakých přes 340 tisíc, tu žalobu jsem vyhrál, aby VAK nebyl zatěžován náklady, jsem řekl, prosím vás, nebudeme vůbec povlastit žádné náklady, řešte opravu vodovodu a kanalizaci a bráňte tu vodárnu, nechci po vás žádné náklady. Jo. A díky tomu ten VAK má dneska o 10-15 korun levnější cenu vody než ten Hradecký, kde to v současné době, kdy to bylo začínalo, měli na stejné úrovni a čerpá ty dotace. Jo. Takže prosím vás, jednoznačně je to o politicích a o tom, jak jednají a jestli se tam najdou nebo nenajdou darebáci. A pokud ty darebáci nemají odpor z rozumných lidí, nestojí proti, lidi se nebrání, tak oni to prostě spustí. To, co jste říkal se severníma Čechama, tam byla situace trošku jiná, tam se prodali rovnou akcie a ještě tam nebyla ta záklopka těch v těch stanovách na převoditelnost těch akcií. Takže tam se za babku prodal balík, který držel v rukou Fond národního majetku a na severní Moravě, kde je SMVAK, už měli akcie severomoravských vodovodů a kanalizace v rukou města a obce, tam to prodávali města a obce. Jo. Ale opět v obou dvou případech prostě prodej něčeho lehko nabil, lehko pozbil. Stát daroval, obce rozprodali za babku a ztratili tím pádem vliv. V okamžiku, kdy jednou prodáme půdu vodu, tak prostě nikdy ten vliv na to zásadní, co potřebujeme pro existenci, a je to, jako voda je krev pro stát, jako to je, kdo si myslí něco jiného, tak jak může existovat stát v okamžiku, kdy nebude mít zajištěné cokoliv, co potřebuje s vodou pro zemědělství, pro lidi, pro průmysl. A bude závislý na tom, jestli koncert pustí kohoutek nebo nepustí. Plus to, co se děje s přírodou. No nebude. V tu chvíli se stává prostě vazalem toho, kdo v rukou tu vodu má.
Ano, ano, úplně přesně. Mně se třeba ještě líbí, co Veolie uvádí. Města a obce zůstávají majiteli infrastruktury, čili potrubí, tedy to, co prodělává, do čeho se musí vrážet peníze, jak jsme si řekli, a provozní činnost svěří soukromé společnosti profesionálnímu partnerovi, nad kterým si udržují kontrolu například v oblasti stanovování vodného a stočného prostřednictvím svého zastoupení ve statutárních orgánech. Takže Veolie na oko poskytuje možnost městům a obcím stanovovat ceny za vodné a stočné, ale prostřednictvím svého zastoupení ve statutárních orgánech, čili jejich lidé tu cenu ve skutečnosti určují. Tohle je starší dokument. Pozor, to je tak, že Veolie předloží návrh, nebo jakýkoliv koncert, to neplatí jenom pro Veolie, jo, předloží návrh té městské vodárně v jejich statutárních orgánech, to je prázdná slupka, to nemá zaměstnance, třeba VAK Zlín má jednoho zaměstnance a myslím 13 lidí v orgánech, jo? Takže 13 politiků v orgánech. Takže je vám jasné, že ten jeden zaměstnanec je sekretářka, která jim nosí kafe, jo? A přepojuje samozřejmě lidi na koncern. Jo? A těch 13 lidí tam bere miliony za to, že sedí v té orgáně a schvaluje, kontroluje tomu koncernu tu cenu vody a schvaluje to, co ten koncern vlastně přinese. Těch 13 lidí je zbaveno jakékoliv vodárenské inteligence. Všichni ti vodaři, kteří byli v té městské vodárně, přešli do, bezúplatně jsme si vysvětlovali minule, do té soukromé firmy toho koncernu. To znamená, vy jako laik, který jste učitel, já nevím, doktor, podnikatel v nějakém oboru, nebo já nevím, co můžete být jako zastupitel, prostě nevzdělaný ve vodárenském odvětví, dostanete od nějakého koncernu materiál, ve kterém je prostě napsáno, takhle to bude investovat, takhle to bude s cenou vody, takhle vám zaplatíme nájem, souhlasíte, nesouhlasíte. No a vy co? V okamžiku, kdy budete protestovat a budete se ptát moc, tak věřte tomu, že to město, za které tam jste a které to zprivatizovalo, vás velmi rychle vyhodí z toho orgánu, odvolá, dá tam nějakou loutku, to se stalo ve Zlíně, předsedovi dozorčí rady, který začal požadovat, aby bylo vysvětleno tohle, doloženo tohle a zjistil, že v okamžiku, kdy byl nepříjemný, tak okamžitě ho město Zlín sesadilo z funkce a dali tam nějakou loutku, která prostě nevěděla ani, jaká je cena vodného stočného. Na valné hromadě jsme se jich zeptali, prosím vás, vy chcete být předsedou dozorčí rady, řekněte nám, jakou cenu vody má dneska VAK Zlín. A on říkal, já nevím. Já říkám, aha, no to jsme tady dostali šéfa dozorčí rady, vy budete dozorovat úplně všechno. To je jasné. Takže touhle formou to prosím vás probíhá. Jo? Je tam nastavený, systémově to vypadá tak, že ten koncern je někým kontrolován, ale ten, kdo ho kontroluje, není schopen tu kontrolu efektivně jako provádět. On ji vytváří fiktivně v tom, že si něco sečte, ale v rukou nemá v podstatě nic zásadního, čím by to byl schopen zastavit a taky to nikdy nezastavil. Se podívejte, kolik peněz odtéká v Praze, kolik odtéká v Kladně, ve Zlíně, v Olomouci, v Prostějově, prostě tam, kde ten systém je nastaven. Ti lidé to nejsou schopni, nemají páky na to, aby to ovlivnili, zastavili, napravili. Napravit to jde jenom systémově to, o čem jsme se bavili úplně na začátku. Takže Veolie jim řekne, budete v orgánech, budete schvalovat vodné stočné. Jo, oni schválí, oni zvednou ruku a kdo nezvedne ruku, tak je okamžitě vyměněn. Takže takhle funguje regulace. Ona nastavená na oko je, ale reálně nějaký efekt prostě nemá. A tyto městské vaky, nebo vodárny a kanalizace, mají právo určit výši zisků z vody zahraničnímu koncernu? Nemají. Čili například VAK Zlín s primátem Adámkem ze Stanu, tak ten VAK Zlín jakoby má právo určit zahraničnímu koncernu třeba 20 milionů zisků z vody a 60 milionů si ponechat na opravu potrubí a tak dále, čističek, ale místo toho schválila roční zisk 80 milionů zahraničnímu koncernu a jí zbylo v podstatě jenom 19 milionů a to ještě za rozprodej nějakých zbytkových hodnot majetku VAKu, takže v příštích letech už pravděpodobně nebude ani těch 19 milionů a tito lidé z městských VAKů, mohou to být lidé pracující právě v zahraničním koncernu, tak tito lidé hlasují na valných hromadách v rozporu jakoby s pověřením zastupitelstv v těch jednotlivých měst a tedy ve prospěch zisku těchto zahraničních koncernů, je to tak zhruba? Ne, úplně přesně to není. To, co jste uváděl, že VAK udělá nějakých 10 milionů zisku a
koncern vydělá 90 milionů zisku, to je situace tak 3-4 roky dozadu, než jsme dosáhli těch pravomocných rozsudků, které dokládaly, že ty valné hromady proběhly jako obrovský komplot protiprávně v rozporu s dobrými mravy a zákony České republiky. Pak došlo, oni v tu chvíli pochopili, že už prostě ta levota nepůjde dělat v tak velkém rozsahu a že už by, že by to bylo moc vidět, tak koncern si snížil ty ziskové marže a VAX je naopak začal trochu navyšovat. Ale to poslední, co vy jste říkal, těch 19 milionů nebo něco takového, tak to je reálná situace teď nedávno valné hromady VAKu, kdy VAK vytvořil teďka řeknu 20 milionů zisku, ale z toho 16 milionů vytvořil z rozprodeje vlastního majetku a jenom 4 miliony z provozování nebo z pronájmu v podstatě, majetku v hodnotě 3 miliardy. Jo? To znamená, když máte majetek 3 miliardy a vyděláte 4 miliony, tak nemusíte být velký ekonom na to, že zjistíte, že za to asi nebudete schopen nic moc ve velkém obnovovat, rozšířovat a financovat a hlavně v okamžiku, kdy zjistíte, že na tom majetku vydělává ten soukromý subjekt. Tam se na tom principu toho modelu nic nezměnilo, tam se jenom snížila ta zisková marže toho soukromého subjektu, která je evidentně, která je jako v tu chvíli vidět, jo. Ale je to pořád to samé. Rozděl a panuj, zisky nám, náklady vám. Vy nám to financujte, je to ideální veřejný sektor z daní, z rozpočtu, z nadací, teda z dotací, nebo lidé z ceny vodného a stočného. A my provozujeme, ano, ale všechno zahrnujeme lidem do ceny vody, takže máme v podstatě jistotu zisku i jistotu pokrytí nákladu. Tak v rámci závěrečné pasáže tohoto dílu se vás zeptám na otázku, která v podstatě definuje současný stav. Jaká města vlastní už správu a prodej vody a kde stále vládnou zahraniční koncerny, které tu vodu prodávají? Kdybychom si měli Česko nějak rozdělit, polovina České republiky je ještě stále v majetku zahraničních koncernů, a polovina už je naše, České republiky, státní, tak nebudeme vyjmenovávat město po městu, to asi ne, spíše regiony. Jaké regiony tedy jsou pod správou, zisky z vody jsou pod správou zahraničního koncernu a jaké už náleží, patří nám? Prosím vás, tam je důležité, my jsme to všechno zdokumentovali na stránkách pravdaovodě.cz/vodárny, kde je přímo mapa České republiky a jednotlivé okresy a barevně je rozlišeno, co patří nám jako městům a obcím a co patří koncernům a kterým koncernům. V podstatě se dá říct, že ty největší aglomerace, kde je největší hustota obyvatel, to znamená České Budějovice, Severní Čechy, Praha nebo Středočeský kraj, Praha, Severní Morava, to je v rukou soukromých subjektů a je to dáno tím, že tam je největší efektivita generování zisku. Jo? Taková záležitost Hodonína, Břeclava, Trutnova nebo záležitosti Vysočiny, tak tam ta efektivita, tam je nižší hustota lidí, tam prostě ty koncerny šly až jako poslední a to už bylo v podstatě v situaci, kdy se nám to buď podařilo ubránit, protože už jsme přesvědčili dostatečné množství politiků na to, že to je problém a tím vlastně, že jsme ubránili náchod Pardubice Mladou Boleslav, tak pak se podařilo následně, že to přeskočilo na Hodonín, Slovácko, Kroměříž, Přerov, dolů, jako kdyby na Moravu. A velkým vítězstvím, i když podle mě za nemravnou cenu, ale přesto vítězství považuju, že se podařilo odkoupit zpět celou oblast Plzně, která kdysi byla v rukou Veolie a je to důkaz o tom, že vodárnu umíme si převzít sami a pohy provozovat sami. Nepotřebujeme prostě pro prodej české vody žádné cizince. Ti vodaři přejdou zpět a ta vodárenská inteligence česká je velmi vysoká. Ti odborníci by nebyli schopni pro ty koncerny pracovat, kdyby byli neschopní. Jo? To znamená, odpověď na vaši otázku najdete, ať nejdeme po jednotlivých regionech, ale se lidi podívají, pravdaovodě.cz/vodárny, mají tam mapu, ono to vypadá jak rakovina, ale na rovinu věřím tomu, že ta rakovina postupně bude se léčit a že to za chvilku, že to třeba do 5 let, že to zmodrá. Záleží na nás, záleží, jestli se budeme bránit, my se bráníme, jestli se lidé přidají a prostě pomůžou nějakou formou, tak věřím tomu, že tak, jak tohle to šlo napravit ve Francii, půjde to i u nás.
Tak, vy jste to vyjmenoval zhruba tak regiony nebo města, která získala zpět správu a prodej vody, jako je například Plzeň, do svého vlastnictví. Takže zisky z vody reinvestují do oprav potrubí, čističek a tak dále. Zeptám se na poslední otázku v rámci tohoto dílu, která nás vlastně posouvá směrem do příštího dílu, kde si ukážeme ty rozdíly, jak to vypadá, když zisky z vody inkasuje zahraniční koncern a když zisky z vody zůstávají v daném městě, které ty peníze reinvestuje do oprav potrubí a čističek. Jak se ty ceny liší a že je skutečně za co bojovat, že ten rozdíl je tu velmi, velmi patrný. Takže moje otázka, liší se tam města nebo regiony, které si sami spravují svou vodu nižšími cenami za vodné a stočné od těch, ve kterých stále vládnou zahraniční koncerny? Protože proč chceme získat zpátky správu naší vody? Jeden důvod je čistě principiální, vlastníme vodu, tak si chceme ponechat i zisky z jejího prodeje. A druhým důvodem je, že nechceme platit předraženou vodu nenasytným zahraničním koncernům. Takže když město získá vodárnu zpět do svého vlastnictví, tak nějak očekávám, že cenu za vodné a stočné sníží, protože už nás přece neštíme ten nenasytný zahraniční koncern. A když to město neudělá, tak proč já jako konečný spotřebitel bych měl usilovat o navrácení prodeje vody městům, když mě vodné a stočné nesníží? Tak jaký je v tom pro mě vlastně rozdíl? Místo pár stovek borců ze zahraničí budou z naší vody profitovat pár stovek borců z českých vodáren. Tak moje základní otázka, liší se města v ceně za vodné a stočné, kde vládnou zahraniční koncerny a kde se správa a prodej vody vrátil městu? My jsme si tu načrtli Pardubice, Hradec Králové, ten rozdíl 10 až 15 korun, ale tam v podstatě se jedná o to, že ta vodárna zůstala v majetku Pardubic, ale pokud se tu vodárnu podařilo získat zpět v rámci třeba té Plzně, jak se to projeví tady na těch cenách, abychom skutečně měli ten důvod a motivaci, že to opravdu k něčemu je, že se to vyplatí? Dva pohledy, ale oba dva vysvětlím. První odpovím na vaši otázku. Vodárna Plzeň v okamžiku, kdy jí ovládly města a obce, hned další rok, myslím, snížila cenu vody. To je první věc. Jo. Současně v okamžiku, kdy snížila cenu vody, tak požádala o dotace z Evropské unie na obnovu infrastruktury a zainvestovala, teď nevím, jestli přes, kolem miliardy zainvestovala do infrastruktury. To znamená, lidi tam mají jistotu, že se ty trubky prostě opravily natolik, aby pili čistou vodu. I v budoucnu, i jejich děti, aby pili čistou vodu. Ne, že to je oddalované a za 5 let je to stejnak potká. Jo? To znamená, je tu obrovská výhoda, mohli si dovolit snížit cenu vody a mohli si dovolit zainvestovat miliardu. Jo, to je efekt, který je okamžitý, v okamžiku, kdy to ty města převedou, můžou rozhodovat, jestli ty zisky, které předtím tekly ven, prostě buď sníží vodu, buď sníží cenu vody a nepošlou peníze do zahraničí, nechají si je u sebe a současně je použijou pro spolufinancování těch dotací. Dostanou obrovský objem peněz na investice, které by jinak se vždycky zahrnuly do ceny vody úplně ve 100% a prostě cena vody by vyletěla ještě výš. Druhý pohled je to srovnání těch vodáren mezi sebou v okamžiku, kdy jedna je v rukou měst a obcí a sousední je v rukou koncernu. Tam je důležité to posouzovat ze dvou pohledů. Jestliže tu vodárnu v době, kdy ji vlastnili vždycky města a obce, jsou to sousední vodárny, to znamená regionálně, geologicky, je to podobné území, řeknu to na tom příkladu toho Zlína, tak jestliže ta vodárna v roce 2004-2003 měla v tom kraji druhou nejlevnější cenu vody, a jsou tam čtyři, Slovácko, Vsetín, Kroměříž a Zlín, a Zlín byl druhý nejlevnější, tak jak je možné, že od roku 2008, ne jak je možné, to víme, jak je to možné, od roku 2008 tam prostě mají zásadně nejdražší cenu vody v celém kraji. A pozor, když sečtete součet peněz, které lidé zaplatili do zahraničí, tak se dostáváme dneska k částce kolem 800 milionů. Plus znemožnění dotace řádově 1 miliarda. To znamená, za prvé 800 milionů lidé poslali do zahraničí, za druhé miliarda mohla skončit v trubkách. Takže buď by byla cena vody stejná jako dneska a v podstatě by tam museli mít ty trubky skoro pozlacené v zemi, nebo by ty lidi měli nižší cenu vody a z dotací mohli financovat obnovu infrastruktury. Může být situace, třetí situace může nastat, že cena vody je podobná jako v sousedním regionu, i když tam je koncern, i když tam není koncern, ale pak je tam rozdíl v tom, že se čerpají dotace,
cena vody se, to, co se od lidí vybralo v té dražší ceně vody, tak se investovalo do těch trubek, kdežto v tom sousedním regionu, kde ty dotace nejsou, se tolik peněz neinvestovalo a tam ty lidi čeká v dlouhodobém horizontu další investování, další tlak na zvyšování ceny vody, kdežto v tom sousedním regionu to mají zainvestováno. Prosím vás, zásadně, když tom balík peněz, který tady máme, je 35 miliard a když je necháme u nás v republice a zainvestujeme je, tak si opravíme trubky a současně si můžeme dokonce šáhnout i na dotace z Evropské unie. Když uděláme to, že něco z toho zprivatizujeme nebo rozkrademe, tak velká část těch peněz skončí v soukromých rukou v zahraničí a dotace nedostaneme. Je úplně jedno, jestli se bavíme o variantě 1, 2 nebo 3, ale tento princip platí pro všechny. Ano, já myslím, že to je naprosto úplně jasné na tvrdo, to je úplně skvělé, co jste teď řekl, protože to vlastně přeznamenává a posouvá nás do třetího dílu, kde se budeme zaobídat věcmi, které je možné a které se dokázaly, které jsme dokázali provést, zejména tady Nadační fond Pravda o vodě a inženýr Radek Novotný. Nicméně já jsem si teď ještě vybavil informaci, kterou jsem zaznamenal kdesi v rádiu ohledně, myslím, že Kolína, ale teď si nejsem jistý, Kutné Hory a případně Prahy 4, mám takový pocit konkrétně. Kde je jakási jedna čistička, která způsobuje to, že ta voda je neskutečně tvrdá a vzniká tam opravdu povlak v rychlovarních konvicích, poškozuje to pračky, prostě je to něco neskutečného a právě to je také možná důraz, který bychom mohli klást na zvyšování kvality vody. Praha je právě v majetku toho zahraničního koncernu, zisky zprávy z vody a tak dále, nevím, jak je na tom střední Čechy, Kutná Hora, popřípadě Kolína, nevím, jaké z těchto dvou měst to bylo, ale každopádně je tam právě problém ten, že pokud nám teče opravdu velmi tvrdá voda, takže se s tím opravdu naše spotřebiče nedokážou kvalitně standardně vypořádat, co s tím jako lidé můžeme dělat, kromě nějakých filtrů, které si potom nainstalujeme do naší přítokové vodní soustavy a tak dále. Dívejte, filtry si zaprvé nemůže pořídit spoustu lidí, protože prostě pro ně finančně, hlavně pro ty sociálně slabší, je to náklad, s kterým nikdo nepočítá. Z druhé strany, když to vemu systémově, je přece nesmysl, aby si 10 milionů lidí pořizovalo filtr, když tady můžeme mít vodárnu, jejíž priorita bude toto řešit. Z našich peněz, které se vybere za vodné a stočné, jo? To znamená, to je právě to, co jste teďka řekl, je třeba jeden z důvodů, proč by soukromé zájmy neměly v tom vodárenství vůbec být, protože pokud někdo ovládá peněžní toky a podniká, on podniká v podstatě legálně, když opustím to, co jsme se bavili na začátku, jak se k tomu dostal, jo? Ale jako smlouvu má, funguje na základě nějakého povolení a podniká v podstatě legálně. Ale už ten princip, že jsme do toho monopolu vody místo veřejného zájmu a zájmu občanů, zájmu měst, zájmu těch trubek, zájmu vůbec zachování dispozice s tou vodou a vracení těch peněz do odvětví, kde ty peníze evidentně chybí a vy jste teď popsal možná region nebo přesně region, kde to je jako nějakým konkrétním způsobem vidět, tak proč tam nekončí ty peníze? Proč končí někde v těch daňových rájích nebo na účtech těch zahraničních koncernů? Teď je to nesmysl. Normální každý podnikatel, pokud vím, že mám před sebou obrovské investice, tak přece si nebudu vyplácet zisky a posílat je do nějaké jachty. Tak si je prostě musím zainvestovat, abych byl schopen dál fungovat a pokud je to v tak jako strategickém odvětví, tak o to víc ten stát by měl být schopen těm občanům garantovat, že když od nich ty peníze nějakou formou někdo vybere, tak prioritně je zainvestuje do obnovy vody, do obnovy trubek a do kvality čisté vody, aby nebyla nejenom tvrdá, ale aby byla i bez jedu, bez plastů, bez nějakých léků a bez něčeho, co tam nemáme, nebo co tam máme a co na rovinu ani pořádně neměříme, protože máme hygienické normy nastaveny někdy v 60. letech a všichni se bijou v prsa, že splňujeme hygienické normy a nahoře plave povlak, který je o daný nějakou tvrdostí vody a vevnitř pijeme plasty a jedy a hormonální antikoncepce a lidi mají problém s tím, aby vůbec měli děti. Jo? Takže já si myslím, že jsme tímhle, by to podle mě mělo jasně skončit. Je jasné, že vodu musí začít mít plně autonomně v rukou stát. Jestli to potom budou provozovat vodárny krajské nebo městské, ať se veme, otevře se k tomu diskuze. Ale já říkám, že tak, jak nastal odsun sovětských vojsk v roce 1991, tak musí nastat odsun koncernu z České vody a z České republiky
protože jinak se nedoplatíme, anebo budeme v situaci, kdy vlastně se staneme kolonií. Kdy budeme fungovat na systému dobývání renty, soukromník bude vydělávat a my budeme platit úplně všechno. A zdraví lidí bude v háji, protože to je špatně, ta priorita tam není. To by bylo všechno k tomuto konkrétnímu dílu, k druhému dílu našeho cyklu seriálu, sérii pořadu Pravda o vodě na Svobodném vysílači. Já jenom lehce připomenu stránky pravdaovodě.cz/kohovolit, tam si můžete vyhledat konkrétní vyjádření politiků, kteří jsou proto, aby buď voda, zisky tedy z vody zůstaly v rukou státu, nebo aby zisky z vody proudily zahraničním koncernům, popřípadě se k tomuto vůbec nevyjadřují. A také pravdaovodě.cz/vodárny, kde si můžete právě vyjet tu mapu, která vám ukáže, zdali spadáte do toho konkrétního sektoru, do toho konkrétního regionu, kde voda náleží, respektive zisky z vody, ono se to takto zjednodušuje, voda, ale jsou to zisky z vody, pořád opakujeme dokola, ty zisky z vody náleží buď městům, buď státu, anebo náleží právě, jsou odváděny ven z republiky, pryč zahraničnímu koncernu. A v příštích dílech se zaměříme na to, co se podařilo ubránit, protože když se podíváme na českou mapu, tak zjistíme, jak jsme zmínili, že polovinu republiky se podařilo ubránit a ve všech politických stranách i v těch provařených prosystémových, jak jsme také zmínili, jako je ČSSD, TOP 09, STAN, ODS a tak dále, existují rozumní lidé na regionální úrovni, ale problém je hlavně v těch špičkách a předsednictvech těchto stran. Dále jsme si ukázali, jak je možné s aktivní podporou vyhrát boj o vodárnu před nájezdníky, na příkladě rozdílu v Pardubicích a Hradci Králové, v případě zisků z vody, které proudí zpět do vody, do infrastruktury, potrubí, do čističek. Lidé mají lacinější vodu, takže má smysl bránit naše vodárny, vyrvat je ze spáru zahraničních koncernů, respektive lidí, kteří si koncerny dosadili do představenstev těchto vaků městských vodáren, protože tyto lidi tam dosazují jednotlivá města, čili ta města jsou za to zodpovědná. Takže se vyplatí oslovovat jednotlivé politiky, ukázat politikům naší podporu, že je budeme sledovat a pokud budou rozumní v rámci vodáren, tak je budeme i podporovat. A když tohle dokážeme, pak ti kolaboranté, nájezdníci a lidé v žoldu koncernů, kteří byli do městských vodáren dosazení, tak ti všichni prostě nemohou mít šanci. Když někdo vystoupí například na nějakém představenstvu a bude vědět, že lidé to sledují a začne vykládat, že chce vodu Veolii, Suez, Energie, AG a tak dále, tak ho ti jeho vlastní spolustraníci rozcupují. Takže musíme vytvářet takové prostředí, aby se politici sakra báli veřejného odporu, aby věděli, že je my jako občané hlídáme, pečlivě sledujeme a hodnotíme jejich kroky. Žádné kecy, ale konkrétní kroky, konkrétní činy. A v příštím díle si tady budeme povídat, co se podařilo ubránit, sice už jsme to tady lehce naťukli, ale v příštím díle se dostaneme ke konkrétnímu průlomovému rozsudku, který vytváří precedens pro další rozsudky. Soudy začínají otáčet, i když se jedná o vysoký stupeň systémové korupce. Takže v příštím třetím díle ukážeme, co všechno se podařilo v souvislosti s vodou ubránit a ve čtvrtém díle potom, co můžeme dělat i my, jako jednotliví občané, protože i my můžeme něco málo dělat v tom reálném světě. Takže já poděkuju inženýru Radku Novotnému, zakladateli nadačního fondu Pravda o vodě, za jeho vystoupení a za další informace a budeme se těšit na třetí díl. Děkujeme. Taky děkuju. Naschledanou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na Svobodném vysílači, to znamená z našeho rozhlasového archivu svobodný-vysílač.cz, také můžete zavídat na náš YouTubeový kanál, kliknout na to červené tlačítko v horní části obrazovky, čímž se stanete odběratelem našeho kanálu youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, anebo můžete také stáhnout tento pořad i v rozkrájených rozdělených částech, abyste to lépe vstřebali na samotné stránce pravdaovodě.cz. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi příště opět naslyšenou.